Praskla mi žárovka, zadního brzdově světla vlevo. Tady je takový blbý přístup, úplně dementní, že tam jsou takovýhle šrouby. Dva. Ještě já tady mám takhle pódium. Tady se tam úplně blbě dostává. A ty šrouby jsou někde. Tady jeden. A někde nahoře, nevím kde. To nevidím. Tady nahoře úplně riskovaný. Je to tam prostě dva. Ruku tam musíte strčit celou, abyste se tam vůbec dostali. Všimněte to, že to takhle vytáhnete. Jasně, máte tady. Žárovku nevytáhnete, protože tady v tom bazmeku na šroub. No je pravda, že by byla prasklá. Tak je praskla. Jo, je tady praskla, takhle to vlákno je fakt blbě vidět. Že je praskla jaká čouzená. Našel jsem druhou. Takže to bude v cajku. Tohle to fakt někdo vymyslel, až to vymyslel. Tohle taky všechno úplně natěsno, nakrátko. To radši ještě vyzkoušet. Super, svítí. Netuším, jestli tam bude vůbec něco vidět. Tady přístup fakt úplně na Pikachu. Takže jede na silnici. Jako vyměnit žárovku. Na brzdovém světle je to teda jako sorry. To fakt asi nevím.
jestli to je vidět nebo ne. Jeden šroub je tady. A jeden druhý. Takže to vytáhnu. Tak je to tady skovaný. Tady je taková kapsa. No prostě přístup. Úplně. No, je to skovaný tady za tou větrací mřížkou, nebo co to je. Tady za tímhle, toto se celý vytáhne. Takhle a tam se dostanete. No, je to úplně mazec.